signalizuje ponechaná výhoda, zakončení, které nakonec není gólové, ale toto zakončení už gólové je. Ostravští vedou už 3-0, Sor se tentokrát trefil perfektně a v 76. minutě. Dobrý centr, tam je Dázevedo a Sor dává gól! Yira Sor, 68. minuta, 1-1. A tady asi Sor uteče obránci, Sor dělá kliku a dává gól, Baník vede 4-2. Teď už to Vltavín bude mít hodně složité, ale Sor ukázal. Náhradní šance už jsou zase hráči Baníku, tohle zase kutí vyjde, zakončení taky, gól, 2-0. Tak už ukázal několikrát v drsu Baníku, že umí změnit zápas příchodem z lavičky. Ostatně proti Hradci to tak dopadlo. Velká šance. Baník teď už opravdu. Situace, která nakonec skončila pro Baník dobře. Tohle je šance. Gól! Nakonec ta finální přihrávka přišla a tenhle Žolík dává druhý gól. Klíma do dva. Almášik. Klíma. A tam je Sor. Své hlavní devizi. Krásný centr na Klímu! Petourovo prostrčení a už jsou tři hráči v pokutovém území. Přeběhne to zakončení, gól! 5-0! Na to vít Trost. Ještě Sor, už je v pokutovém území. Dobrá přihrávka a snížení. Daniel Tetour. No tak Matěj Mršič. Výborně ve skluzu. Ale ostravská obrana si tentokrát. Almáši půjde do hlavy a vyhraje jí s přehledem. To byla skvělá práce, díky které pokousil až příliš velký kraj. Ten byl měl daleko od nohy, poté když jsem měl šanci ho rozstihnout. Sor. Konec toho bylo i nedorozumění mezi zeleným a golmanem. Využil toho rychlík Sor, který i nadále čeří vodu. Selhání ostravské obrany. Dlouho čekal Pokorný na šanci. Teď Yira Sor fantastický. Sor jde pro žlutou kartu, kterou dostane Čelůstka. Ale tohle je Yira Sor. Sora. Stále Sor, teď už byl favorit. Nemohou za vysoko, nemohou tež zastavit kolegu, všednu kolegu v polukárném, kde ví. Oj, máme žutkárny, będzie verifikace, je žutkárny. Jest ještě žutka! Nám nějaké zdramatizování tohoto zápasu, ale ten čas docela rychle běží a rychle běží také Sor, který to udělal výborně, už je v pokutovém území nakonec. Zmravit se zapojil do další útočné akce, ve které teď pokračuje Yira Sor, jeho přihrávka, tohle to má jenom vlastním golem ještě rána Tetoura a Macík zase. Jasná volba pro Ondřeje Smetanu. Předvídavost Defeho a tady už se hlásí Potočný, to je dělostřelec! Man. Teď to může napravit. Ne, soupeř byl důraznější. No tohle je věc, kterou bych chtěl Baník uplatnit v závěru zápasu. Yira Sor se tam potkal s Hugenem Bačkovským a tohle by mělo být za červenou kartu. Sanech, švětna. A tohle znovu hrozí obrovským průšvihem pro Zlín. Dopředu jde Yira Sor. Martin Cedidla, už tenhle ten souboj jsme dneska jednou viděli. Ale teď už Sor a může nám názorně předvést svou nedozírnou rychlost. Skutečně to je tah na bránu. Stále Sor, Klíma, vynikající. Nakonec rozhrávka na krátko, Sor. Pláku Hálovi, jeho přihrávka směřovala ke Kuzmanovičovi ještě